Myslím, že jsou tady schopní lidi. To je první věc. A možná tak jediná. A myslím si, že by se mělo bojovat hodně s korupcí. Pokud se ten boj vyhraje, tak by to mohlo být super. To jsou takové dvě věci, na které bych se zaměřil. Možná třetí věc je závist, že lidi hrozně si závidí a nemají co. Možná čtvrtá jsou hodnoty. Jo, lidi nemají nějaký moc ustálený hodnoty, jak se změnil režim a teďka si všichni myslí, že kradou, což mají částečně pravdu. A neví, ke kterým hodnotám se mají jakoby upnout a myslí, že to jsou peníze a to není pravda. Takže to je asi všechno, co bych tomu řekl. A třeba v konkrétních odvětvích, jako je třeba kultura, školství nebo sport, myslíte, že tam je nějaká možnost zlepšení? Tak určitě, ale všechno to souvisí s penězma. Jo? Teďka máme korupci, nemáme peníze na takovýhle z věci. Jo? Tohle to jsou víceméně podružné věci, které můžeme řešit, až vyřešíme základní problémy, který má korupce. Jo? To je prostě první problém, bez kterého, když ho nevyřešíme, nemůžeme řešit prostě sport nebo kulturu, jo? Kde prostě peníze nám schází, protože někdo vytuneloval Sazku. Jo, tak kde můžeme vzít peníze, když někdo tuneluje, jo, na tyhle ty věci. Sport je hodně zanedbávaný, jo, a hodně sportu, o tu kulturu příliš nemám pojem, ale o tom sportu, jo. A vím, že prostě je to absolutně špatný, jo, že prostě státní kasy do sportu nejdou téměř žádný peníze, když už něco jde, tak na vrcholový sportovce, ale mezi náma, co nám přináší, co přináší společnosti jako vrcholoví sportovci, jo. To je jejich individuální úspěch, že oni jako něco dokážou a maximálně tak zisk pro sázkaře, jo, ale pro nás jako společnost tu hodnotu nemají, jo. Pro nás má hodnotu, když někdo trénuje děcka, když někdo trénuje prostě dorost, když někdo jim věnuje ten čas, jo. To je pro nás důležitý. Ne, že tamhle Jágr je sice super borec, ale prostě pro nás nemá žádnou hodnotu jako společnost, jo. No téměř žádnou. Takže potom si někdo myslí, že je hrozně hrdej, že hokejisti vyhráli něco, ale k čemu nám to je, jo. A jak byste bojoval proti korupci? Kde myslíte, že vede cesta jako proti korupci v boji? No ta je v podstatě hrozně jednoduchá. Za prvé, chtělo by to bonzovací agenty, jo? To je prostě věc druhá, bonzovací linky, kde prostě se člověk může vrátit s důvěrou na to, když na nějakou korupci narazí. Jo? Nevím, jestli něco takového existuje, každopádně to není známý. Jo? Tohle je potřeba, aby to znala celá společnost, že prostě vím o korupci, mám kam zavolat, můžu se nám s důvěrou obrátit. Jo? Další věc je, proč bych jako já, jako politik, neměl brát úplatek. Jo? Se podívejte, ministr bere kolik? 150 200? Co to je? Podívejte se na Romana z ČEZu, jo? Vezme 1,5 milionu, 2 miliony, 3 miliony za měsíc. A teďka vy máte zodpovědnost za celý stát, za celý to odvětví a pak máte jednat s takovýma lidima. Jo? Jednáte denně s takovýma lidima, kteří mají prostě plat 1,5 milionu. A pro ně to nejsou žádný částky, jo? A teďka vy máte 200 000. To je prostě blbost, jo?